Získal jsem úplně toho nejvzácnějšího Huge, ale úplně zdarma. Ale to není všechno, získal jsem ještě dalších 10 Hugeů. Na tady tohle Huge potřebujeme splnit 3 věci. Za prvé musíme zůstat ve hře 120 minut. Za druhé musíme shodit 250 bossů dolů. A za třetí musíme hatchnout 2000 vajíček. Tak jo, náš jediný cíl je získat Huge. Tady ten Huge se dává získat více způsoby. Otevři tady to exkluzivní vajíčko, udělat to tady přes tyhle ty questy, což je hodně dobrý, a nebo ho hatchnout tady z těch vajíček. My zkusíme všechny tři možnosti a je na něho opravdu malá šance, chlapci, takže budeme muset hodně, ale hodně máknout. Mám dvakrát více síly na 7 minut a mám obrovské štěstí, takže bychom měli s tím něco dělat. Je tady papoušek, který dává krát 6, je to huge, takže bychom mohli nevytočili jsme ho. Tady můžeme porazit týpka, co má 1000 a můžeme do něho žduchat, tak schválně, jak moc lehké to bude nebo těžké, ukáž. Joj, nemá žádnou šanci, kámo. Čus, ahoj. Tak jo, a za tohle jsme dostali 5 pohárků a těch 5 pohárků můžeme proměnit tam v těch vajíčkách do lepších petů. Já si tady vezmu 6-kilovou činku, už to je mnohem lepší, super. Bomba, ty to jde jako po másle. Já si tady otevřu za 5 tady těchhle z těch pohárků jedno tady to vajíčko. Tak pojď, tady máme rare 15%, super kámo, let's go. A když mám equip best, tak to je 1,4x větší síla. O, počkej, oh, huge, za 99 robuxů, ne, let's go, máme huge, takhle lehce jsem nezískal huge, kámo, pé radost toho. To znamená, že můžeme jít tady do tady tohohle beat světa vlastně, jo, to teda znamená. Tak počkej, já si tady vezmu tady tohle, to je bomba, kámo, koupili jsme si starter pack, kámo, to je OP. Tak pojď, koupil jsem z toho, ano, jdeme do beach portálu, já mám takovou radost, kámo. Tak jo, tady v tomhle tom gymu budeme dostat už mnohem víc, což je bomba. Já si tam zkusím otevřít jedno to vajíčko, schválně, kolik mi z něho padne ten pet, to mě mega zajímá. Tak jdeme na to, otevírám ho, kámo, prosím, Pirate Egg, je to Pirate Egg, a je to, kámo, epic, ne, ono to má jenom 5, počkej, to jsem se radoval docela zbytečně, jako je to super, jo, ale oproti tomu Hugeovi to je úplně nic. Tak jo, už tady mám to exkluzivní vajíčko zadarmo, protože už to hraju hodinu, kámo, ano, hraju to hodinu, tak jo, dám claim, prosím, co to bude, kámo, je to dobrý, prosím, je to dobrý, ať je to dobrý, come on, Sir Crab, ok, vypadá to hustě, a je to dobrý nebo ne, okamžik pravdy, 44, počkej, to je hodně OP, what, bonus, kámo, cože, to je nice, ten quest, který my potřebujeme, je získat tady tohodle peta, takže potřebujeme hrát ještě dalších 50 minut, což je hodně, a potřebujeme ještě 100 bossů strčit a 2000 vajíček hatchnout. Jo, je to hodně těžký, kámo, ale určitě to půjde. To je náš cíl, získat tady toho huge, kámo, otevřít 2000 vajíček. Podívám se tady na to, kolik stojí 8 vajíček. Oh, 700 robuxů a 3 vajíčka, 349. To už se dá, to už se dá. Nebo teoreticky můžu nechat autoklikr do rána a nazbírat to přes večer. Už jenom 2 miliony, což máme teďka teď. A můžeme si tady vzít za 70. Oh, dvojnásobek, kámo, bomba. Tohle jde krásně. Máme ještě dvakrát větší sílu, což je super. To se mi líbí. Já bych měl získat, kámo, pár pohárků, aspoň podle mě. No, já tady nafarmím ještě pár síly a půjdu proti tady tomuhle frajerovi, kapitánovi Bezubkovi, OK? Tak jo, 150 milionů můžu brát teďka. Teď už by to mělo úplně jako po másle. Tak jo, 500 000. Můžeme si tady vzít tohle 107 tun už zadáme, což je dobrý. Ten huge nám asi hodně pomáhá, ale podle mě nám hodně pomáhá i tady ten krab, který dá 44x víc. Náš cíl je získat tady toho huge Mohawk, který dá 1500x větší damage, toho potřebujeme. Vypadá to dobře. O, máme tady další pirátí vajíčko, co z něho padne? O, ketka, ok, mid. Tak jo, 1 bilion máme, tak to můžeme rovnou vzít tohle, kámo, jede to teďka úplně bombově. Fakt jako nemůžu si to vynachválit víc. Kámo, ne, mě teďka padly 2 hugeové tady v téhle hře, 2 hugeové. Tady ta huge sheep a potom znova, kámo, 40x síla. Hohoho, takže jsem tohle video získal už 3 huge. Let's go, kámo. Napadlo mě, že bychom si mohli otevřít další lokaci, jelikož už na to máme, úplně s přehledem. Na tohle huge nám chybí ještě dost, kámo, ještě hodně. A my se otevřeme tuhle z tu lokaci, tak dám buy. A tady to máme, můžeme si tady koupit za 38 miliard a můžeme s tím trénovat, to je super úplně. Ale máme tady vajíčka za kolik? 20 milionů. A máme tady dokonce i huge monkey, kámo, to bych strašně chtěl. Tak jo, ukáž, teďka to tady zkusím trošku pohečovat a padl mi polární medvěd. Tak jo, máme tady ty gifty, o kterých jsem mluvil, máme tady jeden menší a jeden obrovský a to jsme dostali dvakrát více vinu na hodinu a půl. To je hodně dobrý, kámo, OK. Tak to se
mi hodně líbí, kámo. Takže já teďka potřebuju už jenom hodně trénovat a otevírat vajíčka. Víte co, jdem teďka otvírat tady tyhle sty za 250 milionů. Dvakrát můžeme a uvidíme, co nám z toho padne. Fox, OK, a můžeme ještě jednou. A po druhé nám z toho padne, co? Ukáž, to mě zajímalo. A je to French Pet, je to rare, OK, to je hodně dobrý. A když dám Equip Best, tak ten French Pet je mnohem lepší než ti hugeové, což je jako hodně hustý, kámo. To je hodně hustý. Abych si mohl koupit další činku, tak tu mi chybí už jenom 3 miliardy. To mám hnedka, kámo, to mám hodně hnedka. Tak pojď, kámo, tak pojď. A beru to super. Teďka jdu tady nafarmit ještě trošičku a potom půjdu do té lokace předtím a tam budu farmit vajíčka. Tak jo, chlapci, jsem tady po 5 hodinách co a zjistil jsem, že jsem otevřel 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hugeů, chlapci. Otevřel jsem 8 hugeů za tu dobu, co jsem tady nebyl a to jsem o tom ani nevěděl a zjistil jsem to až teďka. Takže chlapci, kdybyste chtěli, ať otevřu 100 hugeů, tak napište dolů 100 hugeů a dejte like na tohle videjko. Já už teďka jenom musím dofarmit tady pár tady těchhle z těch vajíček, už mi chybí opravdu jenom třeba takových nějakých 30 si myslím a můžeme si otevřít tady tohohle peta, který je nejsilnější ve hře si myslím. Trofu si to říct, protože když jsem se tady koukal, tak tady tenhle se dává 650krát a to je ten nejlepší. Takže tohle to bude ještě mnohem lepší. Tak a to máme poslední 3 vajíčka. Třeba nám tady z těch posledních 3 vajíček ještě padne nějaký huge, OK? Takže dáme ještě potom jednu řadu, tady z tohohle taky nic nepadlo, ale teďka dáme ještě jednu a uvidíme, jestli z toho padne huge a ukáž. Legendary, ale to jsme si dali pryč, takže to nepotřebujeme. A poslední teďka, abychom pro sichr to měli, tak pojď. A nepadlo nic, ale chlapci, já u nás vítám v inventáři tady tohodle úžasného bombového huge, který má 1400, dávám claim a ano, máme ho. Získali jsme toho nejsilnějšího huge ve hře, trvalo mi to 5 hodin, kámo, 5 hodin jsem to hrál, fakt 5 hodin. O můj bože, mám ho, konečně ho mám, je tady. Mytický huge Mohawk Fighter, já se ho equipnu, má 1500krát sílu, kámo. Teďka, když dám klik, tak dostávám brutální bomby, ale brutální. Mám 3,75 trilionů, což je fakt brutálně hodně. Já se tady přes ten teleport dostanu až do té poslední lokace a otestujeme si to tady. Na tady tohodle Gogosane potřebujeme 2,76 trilionů a to máme. Takže já tady dám párkrát fight a uvidíme, jak moc je to silné, OK? OK, tak tohle se farmí mega rychle, kámo. Ten pad je brutálně OP. Jak si můžete všimnout, má i takové sekery na zádech. OK, tohle to vypadá hodně dobře, kámo. A dostaneme dokonce úplně brutálně hodně za to. Jinak chlapci, sledujte ten rozdíl. 1500krát větší síla a tady 55krát větší síla. Až takový rozdíl to je. Wow, je to fakt brutálně velký rozdíl. Ještě mě, kámo, napadlo, že já jsem si vlastně neekvipnul tu nejlepší činku. Já mám 380 trilionů, ale já můžu mít tu činku, která dává 2000 tun za 34 trilionů. Takže... chlapci, teďka to je to, ale tak to jede bomby jako prase, já jsem teďka strašně silnej. Tak jo, chlapci, chtěl to další hodinku, ale máme to hotovo. Teďka porazím naposledy toho frajera Gogosane a budeme moct jít do toho nového světa. Mám 301 miliard, konečně, chlapci. Tady s tím novým hugem dostávám fakt brutální bomby, když se podíváte, tak já dostávám 100 miliard za jeden klik. Takže já se dám teďka buy a budu to mít a portuju se do dalšího světa. Konečně tam jsem, chlapci. A ukáže, jak to tady vypadá. Oho, pyramidy, let's go, máme tady mumie. Ale to už si necháme na příští videjko, kde budu otevírat 100 hugeů. Ale to je na vás. Dejte like a napište to do komentářů. Díky, že jste se koukali. Mějte se, čau.